OK, Lightmani a Lightmanky, já jsem Lightman a vítejte u čtvrtého dílu z našeho let's play ze hry Minecraft, a to ze singleplayeru. A minulém díle jsme skončili tady a dali jsme si vypálovat maso a iron a těžil jsem v offscreenu, jenom jsem si hledal takhle ty věcičky, vám to ukážu, abyste věděli, o co go. Ale najím se. Jsem si udělal takhle na craftění, na těžení, taky menší důl, cestičku do dolu. Vám to ukážu. Tady jsem to zazděl a to ukážu hnedka. Promiňte. Čekejte. No, vidíte tam cestu. A tady máme ještě iron. Jak jsem si řekl, že si ho vytěžím. A my si musíme vytěžit tohle. My jsme tam vůbec přeskočili. Odsud. Ne. Ještě jeden dal. Musíme si to hezky zničit. A chtěl bych vám říct, že budu dělat let's playerský server, 5slotový zatím. A dám tam tuhle mapu, takže se vůbec nebudete muset bát, že o něco jako přijete. Budu furt natáčet z tohle saveu. Děkuju vám za 30 subscribeů, neboli odběratelů. Sám vypálilo to maso, super. To přidám takhle k tomu. A kód máme, jo. Takže si můžeme udělat už krumpáč. Tak a chestplate. Obráceně, no. Kalhoty. Jsme měli, kolik ještě se to vypálí? No jo, no, měl by nám zbýt. Tak. Si schováme. Jistota je jistota a mezi tím jdeme na nějaký ten lov, půjdeme. Jenom si dám ještě pork shop. Chop. A můžeme se do toho pustit. Si pamatuju, jak jsme tamhle umírali. Tamhle, ano, přesně. Tady. A chtěl bych vám říct, že budu přestavovat barák, že si ho postavím tam. A no, protože to je divný mít takhle ve skále, chci mít normální baráček. Typický, základní, víte? Znáte to. Kdo chce mít základní barák? To většina chce mít. A už se stmívá. Tak bychom asi neměli vylejzat. Týme se home. Nope. Tak dáme spawn point. Ne, sakra. Co s tím je? Jo, já nemám povolený podvádění. Super, nevadí. Tak a máme 14 a můžeme si udělat už ostatní věci. Boty a helmu. A máme celý set ironu, armoru, ale jdeme si ještě pro tam ten iron, co se tam jen tak válí. Dělej. Makej.
Jo. Tak, a jdeme si to hezky vytěžit, ten iron. Tenhle. Ten je docela velký. Musím znát, že má velkou rodinku. Tak. Jsme málem hapali. A máme dalších 13 ironů. Což se nám úplně bohatě hodí. No, i když nevím na co. Ale vím, že se nám to hodí. A kdy? My než to vylezem, tak to bude půlnoc, ale aspoň by mohl být už den. Den, ano. Den. Tak co? Dáme si vypálit ještě tohle poslední. Tak dáme si to pohromadě. A můžeme si postavit asi ten dům. No. Tak. Doufám, že se vám můj domeček bude líbit. Tak. Doufám, že to na nás nikdo nevybavne. Podle mě ho jde napadnout. A už se můžou zabít, aby mě zabili. Což se jim asi povede. Asi tak. Padla. Au. Jau. OMG. Cípni. Ty jaký chcípni, promiň koníčku, je mi tě líto. Ale hej, kde se to vzal ten pavouk? Chápete to? Já teda ne. A dům jsem si chtěl udělat tady. Moment, jo. Tady přesně. Tak co jdete, už na mě nikdo? Ne. Takže máme asi čas. Já myslím takovýhle menší. Tři. Třetí. Tak a to jdeme ničit. Doufám, že vám to půjde akorát a doufám, že se vám tenhle díl bude líbit. V minulém díle jsme to docela failili, abych se vám přiznal. A tak co se dá dělat? Jo no. Nechápu, proč furt říkám no jo no. Asi jsem už postižený. Ježiši. Mega jsem se tě like. Hej čorka. Písku. Tak pojď. Ježiš, on má enchanted look, ten chci. Houby z toho dostanu. Kulový. Vy nás pak už nezabil. Omega, cheater, střílí do boku. Creeper. Když je noc, tak je to docela ta prča, ale když vás zabijou, tak to se vám chce brečet. Mám s tím zkušenosti. Jako nechci vám říkat, že jsem brečel. Ale jako, že jsem chytil hodně velkýho rage a málem jsem rozflákal klávesnice, ale to je úplně jedno. To vám může být, víte kde. Kolik nám líbí den. Ještě za dlouho. To je velmi špatné.
Teď nám to nevyšlo. Aha, já jsem velký kokos. Tak. Hola. A máme to. Teď bychom si asi měli udělat i lopatu. Protože to tam budeme docela i kácet tu trávu. Kvůli tomu, aby jsme tam měli větší místnost. Víte, doufám, jak to myslím. A najíme se. Nebudeme plejtvat jiným masem. Musíme šetřit. Tak, vezmeme si další sták. A uděláme si tu lopatu. Takže 1, 2. To vám bude úplně bohatě stačit. 1, 2. Tak. A máme i lopatu. Nepoužitou. Lol. Tak, ale to je jedno. Já už jsem i doplnili HPčka. Což si myslím, že to je docela dobrý. Ale zombík po mně jde. Zombík mě pronásleduje. Lama. Už máme 10. level, super. Tak. Neměl by po nás teďka útočit. Tak, prej po nás bude útočit. Já myslel, že když jeden, tak by po nás neměl útočit, ale tak oni změnili pravidla. Hele, čarodějnice. Asi jsem se jim neměl ukazovat. To dopadne, mě zase zabijou. Mi zničí celý brnko. Ona mě otrávila. Ten meduza. Potvora. Aha, tak je asi po mně. Jak tak vidím. Jdeme si pro šípy rychle. Au. Doufám, že jí sejmem. Jo? Teď jsme minuli. Tak, zebneš. Oh yeah. Ale máme jedno srdíčko, což mě docela i štve. A teď si to můžeme uklidit. A potřebujeme, co potřebujeme, by mě zajímalo. Potřebujeme dřevo. Ten ještě je neopracovaný. Což máme tady hnedka. Takže jaký nice. Very nice. Hele, vesničan. Lama. A nám dochází krumpáč. No, nebo teda spíš aspoň už došel. Protože ještě jednou vseknem. Já chleby potřebuju už. Ale i když možná by ještě něco vydržel, no. Ale nevíme to jistě. Potřebujeme víc těch dubových polen. Takže si jdeme natěžit semka vedle, hnedka. Ty šípy. Lol. Takže chtěl bych vám říct, že asi budu zakládat let's playerský server, ale není to na 100% jako jistý. Jo, založím. Uvidíme, jak to bude vycházet jako z money a i celkově. Ale musím ještě dopředu zjistit, kdo by tam všechno hrál a natáčel. Takže mě se chce škytnout, ale nejde to. Což já nenávidím. Když se mi chce škytnout. Tak, to je jedno.
jdeme. Máme už neopracovaný dřeva, neboli logy. Tak. Hnedka jsme to položili a máme to blbě. 1, 2, 3, 4. Čtyři. A jo, vyjde nám to. Ještě si můžeme plejtvat. Ach jo, já jsem cvok. Tak a máme 62. Což si myslím, že to je super, ale teď bychom si to mohli jít už dodělat. Tak. Doufám, že nám to vyjde. Jo. Mohlo by, ale nemám to až 100%, že by nám to vyšlo. Jako, to dřevo, ale nevím. Je to takové divné, víte. Teď si to posekáme ještě. My jsme tady měli větší prostor, jako pak pro doly a tak. Pro sklad a prostě takhle i celkově. Tak. Makej, ty si lenoch. Ach jo. A jde se udělat střecha konečně. Ale přemýšlím, že si budeme muset udělat krafťák. Ještě. Jo. A uděláme si schody. Tak. Dáme si ampulku jenom. Tak. A hola, už máme schody. Dělej těž. A zase jsem je položil blbě. Tak. Doufám, že se vám tohle videjko bude líbit. Mohlo by se vám líbit, ale uvidíme. Ach jo, bohužel. No a teďka to dáme normálníma plenkama už. Tak. A jo, nevyjde nám to. Škoda, a my nemáme už žádný dřevo. Nebo to aspoň, jestli se nemýlem. Ale potřebujeme najít, kde jsme těžili dubový. Takže tam. Tam to je jasný, že tam budeme těžit to dubový dřevo. Hele, a máme tu i gravely. A.k.a. Jak se to jmenuje? Jak to vypadlo? No, máme tam gravely, což je hlavní. Budeme si moct udělat chodník, nebo spíš cestu. A rozhodl jsem se, že nebudu dávat před video intro. Asi nejspíš nebudu. Protože mně se to už nějak přestalo líbit dávat to intro před videa, protože to zdržuje to video. Celkově třeba, když to má 20 minut, tak to bude mít 22 minut.
No, 21 minut. Nebo 20 a 30 sekund. To je opět jedno, ale i o tu sekundu to vadí, když je dlouřejší, protože pak se na to málo lidí docela kouká. A prostě já ho tam nebudu dávat. Ne. Jestli si myslíte, že jo, tak teďka slyšíte můj názor, že ho nebudu dávat a i kvůli čemu. Takže víte, co si můžete. Ne. Ale jako na ty, až budu mít zase skupinový kanály, tam budu dávat intra, protože tam ty videa nebudou moc často. Já jsem se lek. Toho pavouka, ale mám husinu. Tak, pojď sem. Pojď sem, ty bejku. Jsi mi to celý zkazil. Zkazil jsi mi moji celou radost, celoživotní. No, vidíš, co jsi mi udělal. Že jsme ztratili dům. I když ho tady vidím. Tady. Natáčíme už 21 minut. No to je akorát. Tam dojdeme domů s věcma už. Nebo spíš necháme si to tady ještě. Nebo si je všechny vezmeme. Tak, necháme tu jenom ty hlavní. Ty, který nepotřebujeme. Tak, a zničíme si to. Bramboru si tu necháme. Já toho těžím sekerou. Tak, nechci tu bramboru. Ne. Jo, to se mi bude hodit. Pak se sem vrátíme. Pro ty dveře, jenom co to tam položíme. Tak. A uděláme si most, aby jsme se dostali tam. Líp, jakoby. Ale to si uděláme v dalších dílech a prostě víte, jak to myslím. Teď nám štěká pes. Nevím, co mu zase šiblo. Tak a teďka ty čestky jdou na řadu. Jdeme to tam uklidit. Tak. Doděláme si tu střechu už. Když už tak. Torčky. Máme. A teď jenom ty dveře a máme to. A máme celý to videjko. Si zničíme a tak. A odcházíme. Doufám, že nás ještě teďka nikdo nezabije. Jinak to by naštvalo. Takže, dámy a pánové, jestli se vám tohle videjko líbilo, tak dejte palec nahoru.
nebo palec dolů. A já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu a čus.